A teď jedna absurdita. V březnu zavedli na hrad Cimburk, kde mimochodem není elektrický proud, elektronickou evidenci tržeb. Kvůli několika málo korunám za limonády, pivo a pohlednice museli na hradě sestrojit velmi důmyslné a nákladné zařízení. Vyhověli tedy zákonu, utratili asi 40 tisíc a za necelé 3 měsíce se dozvěděli, že EET mít nakonec nemusí. Zákon od 1. března ctili, ovšem stejně jako návštěvníci se nad jeho uplatněním spíše usmívali. Tady máte pivo, tady k tomu máte doklad a otvírák visí tady. Děkujeme. Je to úplně strašná absurdita. To je zámek Franci Kafky, to není hra. Na začátku jara se tedy zdálo, že hradní absurdita tu bude, tak říkajíc na věky. Po necelých 3 měsících ale ministerstvo financí změnilo pravidla. Tržby se původně musely evidovat do 175 tisíc za rok. Naráz od května až od 300. A do toho se na Cimburku v pohodě vešli. Tak jak zařechtal úřední šiml, ustal hluk generátoru vyrábějícího elektrickou energii a návštěvníci už doklad za pivo nedostanou. My jsme na jeře dostali účtenku a teďka už nic. No tak já si myslím, že v takovýchto místech je to trošku přehnaná byrokracie. Dokud jsme evidovali tržbu, tak vlastně tady na pokladně museli být 3 lidé zároveň. 2 obsluhovali a 1 evidoval. Ty lidi využijeme, protože pracují na stavbě při záchraně hradu Cimburka. A co teď se zařízením, co třeba se zásobami účtenek? Tak zůstalo nám tady na hradě necelých 1000 kotoučků a celé vybavení. Celkem ta sranda přišla na zhruba 40 tisíc korun. Je to absurdita. My jsme mohli ty peníze investovat do spousty jiných věcí a ne do tisknutí účtenek. Vše si ale schovali. Co kdyby? Může se stát, že znova spadneme do nějaké škatulky, kterou nám úředníci nastaví, budeme muset zařízení znova aktivovat, vytáhnout a začít znovu evidovat. Hlavně nestrácet hlavu, říkají zdejší věční optimisté. Pro televizi Barrandov z Cimburka Jan Čada.